řeknu to ještě po cestě, ale... Ale jdeme postříkat altánek, vole. Ať zařve. Lino, jdeme postříkat altánek. Ty cikáde. Kde byli tam někde zombíci? To víš, já má velkou představivost. Ale dělej jako, že jdeme do altánku. No to je divný trošku, jak s tím foťákem. Ale, ježiš, on je stejně vopil, jestli bude myslet, vole, že drží. Dělej pot. Jo, Lina. Já jsem se snadčil tady. Dělej, že to opal.